Matku s dítětem vytáhli včera večer policisté z řeky Blanice v jihočeských Vodňanech. Pozornost hlídky upoutal prázdný kočárek na mostě. Podrobnosti teď přidá kolega Jakub Pavelka. Jakube, hezké ráno, co se ti už podařilo zjistit? Hezké ráno i vám. Tak celý incident se odehrál na obloukovém mostě kousek za městem na výpadovce ze Strakonic. Jak již bylo řečeno, policisté objevili prázdný kočárek na mostě. To už bylo podezřelé. Když potom se přiblížili blíže, tak zjistili, že se v řece topí dvě osoby. Z řeky i hned vytáhli ženu s dítětem. Dítěti musela být i hned poté poskytnutá resuscitační péče a následně bylo předáno do péče lékařům a letecky převezeno do jedné z pražských nemocnic. Žena ta v podchlazeném stabilizovaném stavu byla převezena do spádové nemocnice. Podle našich informací by to měla být ta strakonická. Vyšetřovatelé na místě hledali stopy do cirka 10:30 večera. Snažili se zjistit, jestli se jednalo o náhodu nebo ne. Když jsme se jich potom na další informace ptali, tak nám je odmítli sdělit s tím, že stále vyšetřování probíhá. My jsme ale před malou chvíli obdrželi informaci, že se o náhodu jednat nemělo, že na údajně i s dítětem měla chtít spáchat sebevraždu. My tyto informace samozřejmě budeme prověřovat a nadále vás o nich budeme informovat.